Hey ho lidi, vítám vás s dalším partou mého let's play na hru Sprying to Cell Blacklist. Pokračujeme na začátku mise v Iránu, nebo v Iráku, teď přesně nevím. S novým oblekem a s červenými světýlky. Takže jdeme na to. Hru budu natáčet, jsem si řekl, vždycky po misi. Teda, aby to bylo vždycky delší než půl hodiny, takže pokud budou nějaké dvě kratší, tak dvě kratší, až vždycky bude začátek mise, jak teď. Pak budou všechny rozhovory na Paladinu a pak začnu další mise a na začátku další mise to stopnu. Tak budou konzistence partu, takhle budou koncipovány. Myslím si, že to je dobré. Sam, thermal on the UAV shows a cluster of hostiles. They're meeting in a house upriver. Charlie, I need recon options. We need to find Coben's fire before I get spotted. I've rigged you a tri-rotor with some basic facial rec capabilities. Better than what we had for Ben here. Orders of magnitude. Just get within 50 meters to launch and it should do the trick. Tak máme drona. No a myslím si, že je lepší hned ze začátku hrát, protože kdybych měl ty rozhovory ze začátku na Paladinovi, tak by to nebylo optimální, protože by to byla nuda, aby to každý přeskakoval ze začátku, to je podle mě normální. Velmi normální. Sonar. Jo, vlastně sonar jsem si aktivoval jakoby vylepšení Paladina. Budu říkat Paladin, protože jsem zvyklý z Vovka. Tak, někdo tu je v blízkosti, něco v rozhovoru se zmínil. La Grix. Grim. Grix je ten Brix, Grix, ani nevím, jestli Brix nebo Grix. Pan Grigar. Tak, jdeme dál, přeskakujeme. Bez odhalení, takže nesmím se odhalit, jinak asi končím, jinak by to tu nebylo napsané. Jinak by bylo napsané, vnikněte, ale můžete být odhalení. Jak se dává ten, jo. Tu máme jiný pohled, není to noční vidění, ale vidění přes stěny. Sam, I'm picking up hostiles along your approach route. Don't let them spot you. Thanks, Grim. Tab otevřete a vedete zařízení, ano. A jaké zařízení? Jak to tady, jo, ne. Maximálně tohle zařízení, anebo taser si vzít. Tak tu nemůžu. Snad jdu dobře slyšet, tenhle mikrofon fakt má tak malý dosah zachytávání zvuku, že to až bolí. Tam je. Vidíte? Dobře, že jsem si to koupil. Nemám likvidaci. Takže se radši o ně nebudu zajímat. Jenom jsem si je označil, aby mě neviděli. Bych měl přeskákat budovu. Dobré, super. Vyšlo to bez odhalení. Jejich zbraně, jo, můžu vzít, ale bez tlumiče jsou. Jak mám vyschlo v krku, nevadí. O, fyzika pláště. Tak, jdeme na vrch. To můžu i možná vyskočit, ano. I běhat můžu, jež. To jsou vymoženosti, můžu ve hře běhat. I skákat nemůžu, jenom tak. Hey, Sam, it looks like you're in a sweet spot to launch the tri-rotor. Díky za info. Okay, Sam. Get the tri-rotor in a little closer and we can do a clean voice match. Můžeme jí střílet? Ne, myslím, že ne. Nebo jo? Nemůžu střílet, ale je tu nepřítel tak a musím zůstat v utajení, takže to proletnu takhle. Nevidí mě, tak asi ho ani nemůžu, ne, dobré. Už jsem myslel, že mě vidí. Hey,
Tak mě odhalili, no. Jak mě mohli odhalit? Zkusím letět takhle. Tak, víš, ano. Teď mě nemůžu odhalit. Myslím. That's it. Streaming audio now. Just keep it going. Looking for a match. Not good enough. What do you mean it's not good enough, you little... Sam, I hear facial recognition is way more reliable. Sam, UAV images show tactical entry points around the side of the building. Tak, no, nezjistilo tu analýzu obličeje, takže to budu muset pěkně ručně zjistit, jestli to je Kobinův kupec, protože Tritor byl zničen. Nebo eliminován. Sakra. Tak a máte to všichni. Eliminací, vyřízení, ještě jeden tu byl. Sakra, těžko odděnec. To je špatné. Ti jsou... Ty nezlikviduju. Ani konstantní střelbou z MP7, takže... Je tu někde? Ne. Notebook tu je, můžu... se do něj nabourat, což udělám. Tak ale ten těžko odděnec, to bude problém, menší. Jo, je tu. Jo, můžu dozad vpadnout. Dobře. Tak, nevím, jestli ho můžu eliminovat z blížky, to fakt si teď nespomínám, ale pro všechny případy si vemu kulomet. Tak. A zkusím ho teda ze zadu. Až se otočí. Tak. A já jsem myslel, že to bude těžší, ale dobré, stačilo mu dát headshot. Tak dobré, no, já měl jsem trochu jiný pocit, že to bude o dost obtížnější. 40 tisíc, no super. Coben senses regards. Hey, just hang on a second. Hey, stop. Oh, you asshole. I'm MI6. Three years, deep cover, and you just fucking wasted it! What's your activation key? 757 Bravo Victor 9, Oscar 98. For fuck's sake, I think you broke it. Grim, did you get that? Got it, Sam. All right, who's pulling your strings? CIA. It's an outdated clearance. Get me a retinal scan. I want to talk to the man in charge. Come on, let's go. You're talking to him. What the hell are you doing? His name is Jadid Hydos. He was MI6, not anymore. He was burned 5 years ago when they made him as a double agent. No more games, Jadid. Blacklist. Talk. Oh, you goddamn Americans. Always playing cowboy. Quit stalling. You're too late. Sam, they're sending a large data transfer from the compound above you.
What are you planning? Oh, we're past planning. We're on to execution. Štvu na tebe. I need a location. The data is outgoing from a communications hub in the upper village. Look for a large satellite array. Get a UAV over that building. I don't want any surprises. Zabil jsem ho. Dvojité agenty nesnáším, ještě by nás zradil znovu. Zajmu ho, uteče, zabije další naše. To je prostě stará dobrá ohraná písnička a já jsem ji zrušil. Protože jsem ho zrušil. Tak, jdeme tedy pryč, protože už po mně jdou. Dvojitý agent MI6, starý kód, vyhodili ho. Dolů, ano, se skočit, tak. The road up that mountain is heavily guarded. What's our plan of attack, Sam? I'll climb from here. Get the chopper prepped for extraction and standby. I'm on it. Sam, I've got the CO at Site Delta online. Paladin, this is Gridiron Actual, over. Gridiron, this is Paladin. Give me a sit rep, over. Our AO is flooded with contacts, foot mobiles, and victors. I'm taking ground fire as we speak, break. Fortifications coordinated counterattacks. Our boys stirred up a real shitstorm, over. You think they knew we were gonna hit them? Over. Affirmative. Don't worry, we'll give them hell. Gridiron out. Jasně, že si poradíte. Nemůžu všechno řešit za vás. Tyjo, ta červená je dobrá. To těch světýlek. Určitě lepší než zelená, ohraná. Tak dolů, dolů, dolů. To už asi nepůjde. Tak, kde je unikový vrtulník? Proč nepřiletí tady, že jo? Já bych na něj naskočil, jako správný Sam Fisher. Teď trochu asasina do toho. Hra je z roku 2013, to byl Assassin ještě v kurzu, hodně. To vyšel 2013 Black Flag. Ne, nahoru, počkej. Tak. Nahoru? Tyjo. Škoda, že tu není věž, počkat. Tak, a teď nejvyš, ano. Ještě, skoč. Tak. Sam, I'm seeing movement above you. Ano, můžu něco hodit. Když si koupím granáty, které poškozují výbušné granáty. Frak granáty. Tak, zkontrolujeme situaci. Ano, je tam někdo. Tak. A teď jedeme zabít. Tak, nějakým způsobem. Mám i likvidaci, to je dobrý. To mi moc nevyšlo. Ukaž se. Šahit. Už o mě ví? Jsem nechtěl, ale... Měl jsem trochu jiný plán. Bohužel se mi zvrtl... v zabíjení vinných nepřátel. Vinných, bohužel, nemůžu říct nevinných, protože to bych velmi lhal. Pojď. Tomáš. Jo, přesnost nulová, skoro. Tady MP7. Ale nějaká tady je, samozřejmě, že. Kde jsi? Čím je dal, tím dává menší damage. Ninjos! Dobrý. Ten pohyb té postavy je docela neohrabaný, pokud je skloněná, takže i s nabíjením mám problém.
to střílí po jednom? Ještě tu jeden někde. Tam. Tak. Sakra. Juggernaut. Nemám granát. Ale musí ho to zmást, ne? Že to je granát. Tak. Jedna z pasáží, jedna z mála pasáží, kterou jsem celou vystřelil. Zatím. Snad to nebude tak pokračovat dál. Jak se ta zbroj leskne, tyjo? No, co jsem to chtěl, jo, najít, jestli to není nějaký notebook na XP. Tak, tu už jsem byl, že? Tu nic nebylo. Tam nahoře nic, dole jsem byl. Jo, tady v tom stanu by mohl být nějaký notebook. Průzkum. No, dostal jsem za průzkum 100, aspoň co je tohle. Co je tohle? Mezerník. Aha. Ne. Tu se dalo taky dostat asi ze zadu. No, to je jedno, jdeme dál. Jdeme. Poběžíme. A to by mi to ale dlouho trvalo vyzabíjet, protože tu pořád přicházeli další. Vypadá to jak v Iron Manovi, nějaká základna v Iránu, v Iráku, kde si sestavil v jednice svůj oblek, první verzi. Tak. Pak ji použil pan Bridges, Jeff Bridges, nebo jak se jmenuje. Looks like the engineers dug out escape tunnels, shield their movements from flyovers. Roger that. I'm seeing evidence of excavation everywhere. Mám nabito, nemám. Tak 21 nábojů. To postavili oni? Já bych řekl, že ti džihadisté to tady postavili, než oni, proč by inženýři kopali. Inženýři nekopou. Data transfer. It's ongoing and it's coming from the sector the militants roped off as their compound. No. Něco mi vletlo do oka, sakra. To máš pse. Už mě skoro spozoroval. No, takže už ho uvidí. Sakra, nevyvolej poplach hlavně, kámo. Tak, tiché zabití jsem radši dal, víte co, abych eliminoval hrozbu, jde nahoru, takže se bude podívat z výšky na mě, což nemůžu dopustit. Ou, tak tam je. Dobrý, zatím to vyšlo. Je nade mnou, takže si ho označím, abych měl přehled, kde přesně je. Mache Khalafa. Džihad, Khalafa, snad mě tady, ne, nikdo tu není. Odvoz zrušen, to byl cíl vysoké hodnoty, jak jsem to měl vědět, jako. Nevadí, mohl jsem dostat prachy, ale jak jsem měl vědět, že to je cíl vysoké hodnoty, nikdo mi neřekl. Jinak bych ho si zabil z blížky. Tak, je tu ještě někdo? Můj sonar hlásí nulu. Nulovou, aktivitu, kromě tady toho Juggernauta, kterého on myslím jde zabít. Třeba takhle. Třeba takhle, já si myslel, že ho to zabije hned na první, jakoby. Na první výbuch, jo, ale ještě jsem ho musel dostřílet, jak jsem ho nemohl vidět. Už jdou všichni. Tak. Na Conviction jsem točil, si pamatuju, ale jenom walkthrough. Protože jsem to měl naučené, ty mise. A bylo to hodně krátká ta hra. Už o mě neví. Pojďte. Jako... Já mám v plánu všechny vystřílet, ne jako jít, aniž by... Počkat. Tak, z blížky, pěkně jsem udělal. To bylo chytrý. To jsem měl hned udělat na začátku. Všechny podříznout. Tak.
Dolů, dolů. Any update on the teams from the other sites? No. Likely they blacked out communications for the duration of the op. Radiový klid. Zajímavé, že já radiový klid nemám a pořád s někým komunikuji. Pus ne síti. Man, this place is big. Engineers must have sent the local villagers packing a long time ago. You think any of these guys were in on Blacklist Zero? I didn't hear Farsi and Guam. Engineers are borderless. Could have been anyone here. Shift plus aktivujete jo. There are a few hostiles out there. Looks like the rest fell back to a defensive position. So they're guarding something. Which means I'm getting close. Sprint, méně hlasitý, tak to nevadí jako. Dobře, vyšplhat nahoru. Hop. O, no tak to je jasné, že já mám označit asi, když jich tu je. Když tu jsou přesně tři, ne dva tu jsou. A nemůžu... Sakra, měl jsem je vystřelit hned. Vystřílet hned, jak tu byli. Ti dva. No, vystřelím. Cvičné terče, jak vidím. Ale už bohužel nejsou. Co? Cože? Ne, žádný alarm. Tak. Jsem chtěl. Teď tu ještě jeden. No super, teď jsem si hodně ubil. Měl jsem je prostě... hned vystřílet. Už tu nikde není, ještě jeden. Počkám, až se mi doplní životy. Automatická regenerace, víte co, moderní hry. Dobré. To jsem zrovna neukázal moc můj skill. Jsem ho chtěl podříznout, no, ale byl jsem ve sklonění, tak jsem nemohl rychle běžet. Ani chodit. Není tu notebook nějaký, že bych hacknul, nebo něco podobného. Na ten způsob není. Budu muset se ohlížet skrz prsty tady. Mám i taser, který jsem ještě nevyužil, ale tak lepší je pistol s tlumečem. Mám neomezenou munici a účinnost je nejspíš stejná. Možná na ty cíle s vysokým opatřením. Charlie, data still coming out of there. Still streaming. It's got some crazy ass encryption going on. It'll take me at least 5-10 minutes to know what they're sending out. We can't wait. This is it, Briggs. Get the chopper off the ground. On my way, just a few minutes out. Tak, a Briggs letí vrtulníkem, tak odtamtud odstřeloval, no už vím. Zda mě evakuuje. Musím jít dovnitř. No, asi tady budu muset nějak přelézt, nebo... Tak. Tak, nějaký dron tu letěl. Zajímavé. Reaper bez tak. Oh. What are you seeing? Looks like a kill room. They executed a soldier. Miguel Garcia, 36 Wing. He's from LA. 23 years old, went MIA during the attack on Guam. Why kill a kid? They taped it. Jesus, that's the data they're sending. I'll shut it down. They're still recording. Trace it. On it. They left a tablet behind. Don't be afraid. I know why you're here. Believe it or not, I once walked in your shoes before I fought for a world. I fought for a nation. Please, I'm sorry. I just want to go home. I want you to go home. I want all your troops to go home.
But your country, they just refuse to listen. I have a kid. He's 2 years old. Please. I was raised to believe that one man could change the future. Do you believe that? I do. And I think that you could be that man. You could change the world by becoming an example. No. I wasn't talking to him, my friend. I was talking to you. Why leave us a warning? It's not a warning, it's a message. Engineers are waiting for someone. Charlie, where's that trace? I'm still working on it. Sam, are you engaging the drone? No. Someone's hacking it. That's why Judith was stalling. It's a trap. Get out of there now. I'm okay. Sakra, Reaper. Reaper. Blbej Reaper. Utíkej. Střílí po mě rakety. Utíkej. Hop. Super. Shahid Machik mě chtěl zabít Reaperem. Neměl na to mě zastřelit a přijít sám. Musel si na to pozvat drona. Útočník tady bude hodně. 50krát, no. Koupíme si něco nového. A promluvíme si s každým. 27 minut. Pod 65, no, to je dobrý. Už mám 160 tisíc peňázků. Čtvrtý echelon. Conventional byl třetí. Echelon 100 tisíc, no, to je dobrý. Pokračovat. Well, whatever data you can off this now. I'm on it. Move the chopper. We're paired on board to save time. Sam. Engineers were two steps ahead of us. Our only lead on the blacklist and all we got was a message. Briggs already grilled Coben about his intel. Coben is too stupid to set that trap. Too smart to risk his own life sending us into it. Agreed. His intel was supported by other sources. The engineers left out a breadcrumb trail of false information. Sent us running into a minefield. Let's hope the DevGrew team's found something. They should be back by now. Charlie's following up. Charlie? Charlie. The other teams. All of the camps were traps. You're the only one that made it out alive. The engineers knew the government would disavow the operation. That's why they recorded it. They just released the footage online. Sam, we pulled an ID off the hardware you got on the ground. We know who's running the engineers. That was fast. It was easy. Too easy. Almost like they wanted us to find out who he was. Sign of confidence, he's taunting us. Now we have our target. Majid Sadiq. Ex-MI6 agent. That's how he knew what everyone would look for after Guam. And had to force feed it to them. Madam President. Glad you're still with us, Mr. Fisher. I'm sorry for your loss. We know who we're after. Majid Sadiq, the man behind the engineers. We'll forward our analysis to your office. Good work. Does this get us anywhere with American consumption? Not directly, no. But I pulled the new data from your office. Your people are highlighting Dallas as another possible target? Yes, and Homeland Security's already spread thin, covering 5 other cities. Our best shot at protecting Dallas is to send 4th Echelon in to head off any attack before it happens. Can you make it in time? Consider it done. We'll stop them.
Tak, další mise, pevnost povstalců, teda americká spotřeba. No nevím, podíváme se potom. Takže už víme, že jdeme po Majidu Sadíkovi, sadistovi. Ano, jistě, ale zase projedeme tou samou konverzační metodou, tedy Sara a pak ostatní. I've reached the voicemail of Sarah Fisher. Leave a message after the tone and I'll get back to you when I can. Thanks. Hi, it's me. I just want to let you know that no matter what you hear on the news, no matter what happens with the blacklist, I'm okay. This one isn't going to be easy. But we'll find a way. I'll find a way. Love you, kid. Majid. Ukázal si jej do kamery, vypadá jak nějaký terorista z Iránu nebo z Iraku. A ne jako nějaký člen, bývalý člen MI6. Graham, how's everything looking? Good. Dotting the I's on the next operation. Briggs has been a huge help. Charlie? Distracted. Focus isn't his strong suit. That's all for now. Okay, we'll sync up soon. Tak, Charlie je pořád nějaký nesvůj. Ale tak, každý mladý asi. Briggs. I thought you'd still be in the infirmary after Marwawa. Nah, just a couple scratches. It's all for now. Right. I should get back to it. I want to make sure the next mission goes smoothly. Jinak rozprášili všechny ostatní týmy Third Echelonu. Protože ostatní útočili na další možné cíle, na další možné cíle a bohužel tam našli pouze smrt. Ale já jsem vyvázel živý, jako proč ne, že jo? Hey. Find anything useful yet? Yeah, a parachute. You just had to go poke him with a stick, didn't you, Fisher? The blacklist is counting down. Help, shut up. Or get out of the way. That's all for now. Well, I guess I'll see you later, Fisher. Tak, ještě nám zbývá Charlie. Charlie Chaplin, jak mu já říkám. Protože to je snad jediný Charlie, kterého znám, Chaplin. A i když ne osobně, ale vím, že to je velmi známý komik. Tak, kde jsi? Ah, tady. Charlie, you got any new intel for me? You know what I know. Something wrong? Sorry, I just... That mission keeps playing over and over again in my head, you know? All those teams, just... gone. It takes time, Charlie. Just put it into your work. We're gonna catch who's responsible. Ne kdokoliv, ale Majid Sadík. No, i když hodně týmu přišlo jako o život, ale já jsem nebyl tým, já jsem byl samostatný jedinec. Takže, vybavení máme, takže koupíme tu pistolku. Tady USGčko, ano, vypadá lépe. No, vypadá to jako velká bouchačka. Ve všem je lepší, použitá vylepšení. Jo, dobře, tak já ji koupím, proč ne? Ještě ji vylepším. Montáž laserový zaměřovač. Holozaměřovač. Co to? Aha, to jenom přidává statistiky nějaké. No, pistol a ještě samozřejmě. Ještě nějaká saltka. Tak. Nemůžu vektora. Kolik to stalo, že jsem si utratil 130 tisíc. Aha, to stalo 130 tisíc. To bych do toho neřekl. Aha, to je... Nejlepší pistol tady. No, tak dobře, ne? Tak ještě vylepším, když mám 38 tisíc. Koliminátor přesnost, anebo ovládání.
Rychlejší zaměření. Ano, tak spíš přesnost lepší. Kolik můžu mít tady laserový zaměřovač? To by tak zbraň potom vypadala blbě. No ale spíš munici dutou špičku zvyšuje účinnost proti nepřátelům. Dostřel větší. No, spíš bych vzal průraznost. Protože to přidává tři čárky, že jo, takže to je víc než ty předtím. Ne, než ty předtím, než dutá špička, to je lepší. No a pak si koupím ještě tady nějaké dvě. To určitě pak bude stačit, OK. Jo a poslední věc. Operační oblek, já jenom chci vědět, jestli se dá vylepšit kalhoty. Jo, bojové, tak nejenom o kamufláž, a kamufláž nepotřebuju, protože ta černá je, se mi zdá nejlepší, když ta namořně je taky pěkná, ale počkat, jo, dobře, tak OK. Tady do mulčáku jsem ještě nehrál, přenahraje tu postavu, ano. Špion a žoldák. Si pak možná zahraju. I think we're good. Well, I gotta parse some data Grim sent me. I'll let you know if you find anything. Dej vědět, dej. Tak, já zatím zmizím. S mojí novou pistolkou. Věrnou. Tak jdeme k pracovnímu stolu. Máme jednu novou a to je mulčák a zase nějakou časově omezenou. Náhle zmizení. Počkat. Ne, to není časově omezené. Jo, je to na 11 hodin. Jsou nějaké random mise. No, jdeme teda na reálnou misi. Ne, příště si koupím granát. The aftermath of what may be one of the bloodiest days in American Special Forces history, as video showing elite U.S. troops being gunned down by members of the Engineers is now available online. Due to its graphic nature, we will not be showing you this video. President Caldwell has vowed to avenge the deaths of those fallen and to continue the fight against terror. But there is skepticism on Capitol Hill about her ability to lead the country through such a crisis. Tak, instruktáž, yes, jo. We cross-checked NSA's data with Elint from three other sources. Everything shows Dallas as a target, but nothing specific. Probability points to here and here. Stadium and Aquarium, we're all clear to land at Love Field instead of Fort Worth. It'll shave some time when we hit the ground. We'll keep you updated by the second. Any questions? Yeah, why is Charlie pacing? I already told her. So tell me. I pulled the NCTC data on all major U.S. cities to scope out any hits on the no-fly list. What's this? Nothing. A whole lot of it. Chicago TSA was down today. The no-fly registry was offline for a 5-hour window. System maintenance, they confirmed. Let them finish. I ran the passenger names on incoming flights against the missing no-fly list manually. Six names popped. Now check this out. Security cam feed from O'Hare Airport. Those six guys left together. I'm not saying it's nothing, but it's not a priority. We have intercepts from multiple agencies confirming Dallas. Totally proves my point. Nobody said shit before Guam. And the last time the engineers barfed info all over the net, a bunch of special forces teams got slaughtered. How far is Chicago if we divert our flight? That's too far, Sam. We only get one chance, and if we come up blank in Chicago, we don't have time to make Dallas. Sam? Já si nemůžu vybrat, jestli chci do Chicaga nebo do Dallasu. Já bych věřil Charliemu, ale nemůžu si vybírat, takže dáme spustit misi a uvidíme, co to vybere za nás. We'll go for Chicago. Just because Charlie sees dots does not mean they connect. The president gave me full authority to run this operation. And she can take it away if you disregard her order to go to Dallas. A direct attack doesn't make sense. Not after what Sadiq pulled in Marawa. What's that?
Chicago SWAT, they're responding to a hostage situation. Get the chopper ready. Schematics say that place is a rat maze. Plus, there's the hostages. Sleeping gas will disable bad guys without hurting civilians, and sticky cams will help with targeting. That's your best bet. To je super, ale já nemám jedovatý plyn. Já se musím podívat, na to jsem úplně zapomněl, jak jsem si kupoval na ty zařízení. Že jsem si... Jo, slzny plyn tu je, ale... Ale nemám na ně peníze. Příště si koupím plyn. Až po tom, co si koupím kulomet. Co tu ještě pak můžu koupit? Jo, oslepovací a pak tříštivý. Zapalný by byl nejlepší. Jo, to by se mi taky hodilo. 48 tisíc, ježiš, já bych to tolik koupil. Ale nic nemůžu. Co tu jde vylepšit? Plastická výbuština. Jo, to v Convictionu šlo odbouchnout přísavnou kameru. Takže příště si koupím nějaké vybavení. Protože doteď jsem neměl. Takže jdeme na to s tímhle, co máme. Sam, the kidnappers have been in contact with Chicago PD. Demands? Negative. The only thing they want is to make sure the police steer clear of the area. Why take hostages if you don't want anything? Could be in over their heads. This might not be the engineer, Sam. Dallas is still a primary for half the agency. Timer's at zero. We're not turning back now. Škoda, já nevidím tu časomíru, ale... To je jedno. Takže to by bylo pro tento partík vše a v příštím partu čau.